Takže v tomhle videu chci představit nůž fixír v parohu se třema nástrojema. Přesný označení je 232XP3KP. Všechny nože fixíři jsou dodávaný takovýhle dárkový krabičce. Součástí toho balení je vždycky i pouzdro kožený. Má klasický průlek na opasek a zapínání je na druk. A teď k samotnému noži. Jak jsem říkal, tenhle kousek je z pravýho parohu. Máme klasickou čepel s oceli 440A. Ta ještě na pojistkou backlock. Dále potom na noži párák,